velmi překvapivá byla ta kvalifikace z obranu Otečce. Co jsi říkal tomu, co předvedl Renault Lavillenie, protože až vlastně tím posledním pokusem se zachránil? No, zachránil, ale ta kvalifikace je vždycky horší než to finále, protože je přece jenom 24 kluků a hodina na rozcvičení, takže to je takové vždycky buď a nebo 3 hodiny nebo 2 hodiny to trvá, takže jsem rád, že tam jsem. Každopádně velká gratulace k účasti ve finále. Co říkáš té atmosféře, která panuje v Koutu aréně? Co vy, tyčkaři, potřebujete od diváků? No, nevím, jak by to dopadlo, kdybych skákal v jiné hale mimo Českou republiku, protože dneska zvítězila hlava nad tělem. A za to patří dík všem, co jsou tam.